Byl jsem mile překvapený a začal jsem se těšit, takže doufám, že si to dneska užiju. Myslím si, že to, že nabízí můj život široký spektrum otázek, takže nevíme, co můžeme čekat. Jo, tak to bych se asi musel udělat nějakou vlastní rešerši. No, cítím se skvěle, připraveně. Myslím, že to bude zábava.